Ahoj, já jsem Čudo23 a vítám vás u vlogu ze Zápech. Dnes se nacházím v Zápech a jdeme ke třím studánkám. Tak tato cesta je moc hezká a je hlavně barevná. Tady u studánek je už docela hodně spadané listí. A samozřejmě mnoho krásných listů. A už se blížíme ke studánkám. Teď jsme prošli takovým tím tunelem. Takhle tomuto místu, jakoby říkám. Tou cestou ke studánkám. No a už je vidím. První pohled na studánky. Já se tady na tom mostku nespadnu. Dobrý, nespadla jsem. A tady za těmi studánkami je takovéhle malé posazení, nebo já bych tomu nějak měla říkat. A jdu pít bublající pramen. Prosím, ho nabrala. Dobrý. Pijte vodu. A takhle tento pramen bublá. Je. Vyplatí počkat. Jo. Také tento pramen bublá. Jo. Listí všude. A potom jsme šli obejít Zápský rybník. Škeble říční, kterou jsme našli v tomto rybníce. Tuto škebli doma umyju a určitě vám ji ukážu, jak vypadá, když je umytá. Naše stará známa, kterou známe už od Štěnátka. Ukaž se. Chlupáč. A jak už jsem vám slíbila, takhle vypadá ta škeble říční, když je umytá. Když to porovnáte, tak byla plná písku, nějakého bahna a teď je krásně čistá a lesklá. Doufám, že se vám dnešní vlog líbil a uvidíme se zase jindy. Ahoj!